Na sportovních mangách je něco zajímavého. Natchnou vás, ohromí a prostě cítíte se naživu. Vím, že nemůžu mluvit za všechny, ale za sebe mluvit můžu. Za mě ani nezáleží na tom, jestli jsem určitý sport hrál nebo ne. Pokud ho manga opravdu dobře stvárňuje, můžete se vsadit, že z té mangy budu nadšený. Vezměte si například Haikyuu. Miliony lidí, kteří ani neviděli kompletní volejbalový zápas, tomuto sportu bezhlavě propadli. Na tohle téma mám samostatné video, proč potřebujeme sportovní mangu a anime, a budu rád, když se na něj podíváte. Samozřejmě tak dobrý příběhy jako Haikyuu a Slam Dunk jsou spíše výjimkou, nikoliv normou. Nicméně stejně jako Haikyuu reprezentuje volejbal a Slam Dunk basketbal, Ao Ashi je manga, která reprezentuje fotbal. Ano, vím, že Blue Lock se těší větší pozornosti, ale co se týče příběhu, vývoje postav, strategií a vrozeného stvárnění sportu, Ao Ashi překonává Blue Lock ve všech ohledech. Někdo může namítnout, že Blue Lock má neotřelejší přístup a lepší výtvarné zpracování. Ale s tím taky nesouhlasím. I když samozřejmě nakonec záleží na tom, co od sportovní mangy hledám já, vy můžete mít jiný očekávání a Blue Lock vám může vyhovovat víc. Blue Lock používám jen jako měřítko, abych popsal, jak dobrá manga Ao Ashi je. Tohle není v žádném případě neúcta k Blue Locku, Ao Ashi je prostě lepší, konzistentnější a vyspělejší ve vyprávění příběhu. A teď, když si tato trestuhodně nedoceněná anime adaptace konečně vysloužila trochu uznání, tak jsem chtěl vydat video, abych vás přiměl si přečíst mangu. Anime adaptace byla dobrá, ale na dechberoucí výtvarný styl a paneláž mangy to nemá. Sakra, podívejte se na to. Budu se snažit, abych neskazil zábavu lidem, kteří anime neviděli. Toto video bude hlavně o základních prvcích, který dělají z Ao Ashi tak fantastickou mangu. Na začátek bych chtěl říct, že příběh nespadá do obvyklého středoškolského tropu. Neříkám, že samo o sobě je to dobrý nebo špatný, protože spousta příběhů toto prostředí dobře využívá. Stejně jako se Blue Lock zaměřuje na produkci profesionálních hráčů, jenom útočníků teda, je na tom Ao Ashi do jisté míry podobně. Na rozdíl od Blue Locku je však přístup realističtější. Jsou zde mládežnické týmy, akademie, které vychovávají profesionály a je tu čistá nefalšovaná soutěž. Tito kluci sázejí vše na to, aby se stali profesionálními fotbalisty. Ale to se snadněji řekne, než udělá. Rozdíl v úrovni odhodlání, nasazení a vášně mezi hráči je naprosto jasný. Někteří jsou egoističtí, jiní příjemní, zatímco někteří jsou sami o sobě géniové. Všimněte si, že každá postava má trochu rozdílnou osobnost, což je pro hlavní postavy samozřejmý, ale i vedlejší postavy dostanou svůj díl osobnosti a zaměření. Netrvá mnoho kapitol, než člověk pozná, že způsob, jakým je tato manga napsaná, je velmi vyspělý. Možná proto vychází v časopise pro seinen mangy, ale koho v dnešní době zajímá demografie. Už jsem se zmínil o tom, že tato manga vyšla 3 roky před Blue Lockem? Přesně tak, vychází už od ledna roku 2015. V současné době má přes 300 kapitol a nevypadá to, že by měla v dohledné době končit. Právě to dělá tu mangu tak výjimečnou, ale zároveň to znamená, že musíte být trpěliví. I když na začátku nějakou postavu nesnášíte, může se stát, že se z vás stane naprostý fanboy v době, kdy u postavy uvidíte nějaký background a pokrok. Je to tak. Stejně jako v případě jakékoliv jiné mangy, i zde platí, že skvělé příběhy vyžadují vaši trpělivost. A pokud u této mangy vydržíte, čekají vás dějové zvraty a vývoj událostí, které vás nechají v naprostém úžasu, i když jste je tak trochu čekali. Provedení je prostě tak dobrý a čistý. Co se týče premisy, náš hlavní hrdina jménem Ao Ashito je členem místního středoškolského týmu v poklidném venkovském městečku. Právě hrají důležitý zápas přípravného turnaje a on se zdá být hvězdou zápasu. Každý sice vidí, že jeho styl hry je dost sebestředný, ale ať je to jak chce, spoluhráči mu stále přihrávají míč, protože vědí, že Ashito střelí gól. Bohužel zatímco ostatní týmy ho nedokázali zastavit, co se týče dovedností a vytrvalosti, jeden z nich se snaží pomlouvat jeho spoluhráče a pak i jeho matku. Zřejmě překročil hranici a tak ho Ashito obdaří brutálním úderem do hlavy. Je tohle reference na Zidana? To vede k vyloučení a také to snižuje jeho šanci být skautován. Tento zápas náhodou sleduje trenér japonské mládežnické ligy Tatsuya Fukuda a něco na Ashitovi ho zaujme. Později, co jeho tým zápas prohraje, chlapce konfrontuje a ten se v podstatě snaží celou tu frustraci zahnat. Jedna věc vede ke druhé a trenér mu řekne, aby přijel do Tokia na zkoušku do mládežnického týmu Tokyo City Esperion FC. Pro Ashita to není lehké rozhodnutí. Rozhoduje se mezi touhou odjet, ale má obavy z výdajů, které bude muset jeho matka zaplatit. Víte, Ashito není zrovna z bohaté rodiny a fotbal je jeho jediná naděje, jak dostat jeho matku a staršího bratra do lepší finanční situace. Jak už jsem řekl, nebudu kazit nic jiného než absolutní začátek. Dokonce ani výsledky zkoušek. I když víceméně asi víte, jak dopadnou. Co bych ještě řekl je, že tu nejsou žádné jednoduché překážky. Příběh je dobře poskládaný a hlavně čím dál se do příběhu dostáváte, tím je to lepší. Nechybí ani sladký romantický podtext, který je podle mého názoru mnohem lepší než otřepané věci, které najdete ve většině romantických mang. Jak jsem již řekl, příběh je na dlouhou dobu, ale protože před sebou máte více než 300 kapitol, které musíte zkonzumovat, tak Binge Fest vám umožní zažít celé spektrum emocí. Proces je postupný, ale než se naděješ, tak jsi vtažen do světa této mangy.
Vím, že teď zním jako fanboy, ale je těžký neznít jako fanboy, když je tahle manga tak skvělá. Příběh jde také hluboko do složitosti motivace jednotlivých hráčů. To, že všichni usilují o profesionální kariéru, ještě neznamená, že každý z nich má podobné ambice. Někteří jsou mnohem dál než ostatní, zatímco někteří si nemohou pomoci, ale cítí se bezmocní tváří v tvář ohromujícímu talentu a odvaze jiných hráčů. Psychologické problémy, mentální boj a polarizující filozofie. Ani trenéři nejsou žádní přídělové, tedy někdy ano, ale jen ti neschopní. Příběh se nesnaží rozmělnit žádnou myšlenku nebo situaci, kterou se snaží sdělit. Představuje citlivá témata, jako je rasismus, ke kterému přistupuje dost realisticky. A možná proto si nemůžete pomoci a poddáte se pocitům. Každý, kdo aspoň trochu zná historii sportu, ví, že rasismus byl vždycky velkou překážkou pro lidi různých barev pleti. Je stále aktuální, ale naštěstí už není tak častý jako dříve. Je příjemné vidět, že manga takové věci nezlehčuje. A nejde jen o rasismus. Jsou tu i postavy, které měly skutečně traumatické dětství. Jediné, co mají, je fotbal a dávají to na hřišti znát. Další věc, která se mi na Aoashi líbí, je jedinečná kresba. Hned od začátku víte, že tohle není běžná manga, kterou si užijete v danou chvíli a do týdne na ní zapomenete. Je tu proto, aby na vás zanechala silný a nezapomenutelný dojem. Měli byste si přečíst Aoashi? No, na rozdíl od jiných sportů není mnoho mang, který by skutečně vystihovali vrozenou povahu tohoto sportu. Až je to jako hráč má podobné schopnosti jako Isagi z Blue Locku, ale tato manga nám však ukazuje, jak hraní vlastně funguje, že to není jen o individuální technice, ale spíše o tom, co vše je na hřišti k vidění. Je tu široké obsazení, nepředvídatelnost, konflikty, přirozený růst a taková ta energie, že budete mít chuť jít si zakopat před barák. Tak a to je z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám tohle krátký video líbilo. Četli jste nějakou sportovní mangu, máte v plánu si přečíst Aoashi nebo máte v plánu se na něj podívat? Na vaše odpovědi čekám dole v komentářích. Nezapomeňte dát like, odběr a zvonek. Všechny důležité odkazy na moje sociální sítě najdete v popisku videa. Já jsem Jacobr a u dalšího videa zase někdy. Čágo.